Já jsem spíš v šoku, že má být koaliční jednání. Teď bude koaliční jednání o rozpočtu, když už ten rozpočet měl být vyjednán. A teď najednou se objevují tyto problémy. Takže schodek se snižuje o průměru o 22 miliard. Kdyby nebylo windfall tax, tak dokonce tam bude o 8 miliard na nárůst. Dneska jsem četla rozhovor s předsedou výboru pro rozpočtové prognózy panem Skořepou, že konsolidační úsilí je nulové. Pak se tam objevil tento problém, o kterém mluvíte vy. To znamená, chybí tam peníze 7,5 miliardy podle slov Ivana Bartoše na dostupné nájemní bydlení a případně náročné nebo vyhledávané profese, aby se jim poskytlo nějaké nájemní bydlení. To znamená, je tam čistá nula. Ivan Bartoš by měl prokázat, že má připravené projekty. Já jsem četla, že třeba Jihočeský kraj má připravené projekty a další kraje, protože se už na jaře vyjádřil pan premiér, pan Stanjura, pan Bartoš, že se tento program chystá, tak oni chystali projekty. Samozřejmě by to byla podpora i stavebních firem a souvisí to s tím, že je třeba čerpat z Národního plánu obnovy. Tam je také souvislost, takže určitě toto je priorita, na kterou by měl dostat prokazatelné peníze. Mělo se s ním jednat, ale tam jsou další problémy. Objevilo se, chybí nám peníze na obnovitelné zdroje. Je tam 8,5 miliardy a podle expertů průmyslníků tam chybí až 20 miliard. Minister Stanjura se vyjádřil, že má 6 různých způsobů řešení, ale žádný neosvětlil, jaké to jsou způsoby řešení. Na domácnosti už to přenést nemůže, ty už jsou na stropu, to znamená, zaplatí to průmysl. Chybí 4 miliardy pro lesníky na boj s kůrovcem a to už je tam dluh z minulého roku. A tak bych mohla pokračovat.